Takže ahoj a krásný den, já vás vítám u nového vlogu. Opět začínám v autě. Jasně, zabijem se. Tentokrát ne jako řidič, ale jako pasažér. My jedeme totiž do školy, protože tam jedeme na schůzku ohledně zápisu Alenky do první třídy. A přes ten řev motoru nebude nic slyšet. Máme se tam teda dostavit oba, takže tam jedeme oba, ale hlavně náplň dnešního dne. Mě potom manžel odveze ke kadeřnici, ano, nemůžu se dočkat. Veze mě tam, protože to je ve Vodičkový, to je jediný mínus Herborn salonu. Pokud potřebujete jet autem, tak se tam fakt blbě parkuje, protože Vodičkova, ale pokud jedete MHDčkem, tak je to samozřejmě super, takže my teďka jdem vyřešit tu školu a já se potom ozvu od kadeřnice. Svačinka. A teďka už jsem v Myšáky galerii a mířím na vlasy do Herbornu. Mám docela hlad, ale budu tady dlouho, takže si to nesmím sníst během prvních 10 minut. Ano. Tady už můžete vidět, že jsem dorazila do Herborn salonu v Myšáky galerii. Mají tam krásný vánoční stromeček a zatímco jsem čekala, než si mě vezme moje kadeřnice, tak jsem se mrkla, co tam mají pěknýho, třeba tahle růžová taštička, ta by se hodně líbila Elence. Mimochodem taky dobrý tip na dárky na poslední chvíli, pokud budete okolo a budete chtít nějakou hezkou vlasovou péči, třeba i poradit, tak tady můžete. Pak jsem si dala kafíčko, zjistila jsem, že tady seženete například i volumizer, to je jenom takový malý tip pro vás. A pak už jsme šli na to já nachystaná se svačinou, s kafem a začali jsme řešit, co tedy s mými vlasy, které dostali za poslední měsíce pořádně zabrat, to teda jako musím říct. A nakonec jsme se rozhodli, že uděláme baléáž, ale takovou jako freestyle, hezky od ruky, žádný vyloženě jako precizní proužkování, prostě aby to vypadalo přirozeně a aby to hezky odrůstalo. Já jsem si teda dávala to ovoce jako první, co jsem si koupila a následně jsem zjistila, že ty jahody, které tam byly, byly naprosto tragický. Takže jsem se rozhodla, že je jíst nebudu, protože chutnaly fakt hnusně. Já vím, je zima, tak co jsem čekala. To kivy a ten ananas byly dobrý, ale ty jahody se nedaly jíst, takže jsem to dala stranou. A podívejte se, kdo za mnou přišel. Nikoles, mám tady vzácnou návštěvu. Děkuji. Během návštěvy Nikolhe jsem teda čekala, až se mi vyvine barva a pak jsme to šli smít. Já jsem byla strašně zvědavá na ten výsledek. A ono, vždycky, když se to namočí, ty blond vlasy, tak to vůbec není vidět, že to je odbarvený. Má to prostě stejnou barvu, jako to mělo původně. Tady jsem si teda užívala masku a působení masky. Dostala jsem hodně hydratační, protože jsem ty vlasy měla hodně suchý, už když jsem tam přišla. Potom teda přišlo na řadu stříhání. Já vím, že jste všichni čekali, že budu mít mikádo na Instagramu. Ale Kristýnka mi ustřihla nějakých 5-6 centimetrů, což si jako myslím, že je poměrně dost a rozhodně na mě je to 100% dost. Potom už teda finální foukání úprava, my jsme se dohodli, že mi ty vlasy lehce navlní, protože jsme měli čas, já jsem měla čas, já většinou spěchám, tentokrát jsem na to měla vyhrazený dostatečný množství času a nejenom teda, že jsou v Herborn vždycky extrémně pečlivý, ale zároveň opravdu zanalyzujou ty vaše vlasy a řeknou vám, jaký přesně produkty a jaký typy produktů budou pro ty vaše vlasy v daný moment nejlepší, takže já jsem dostala za úkol používat co nejvíc hydratace. A tady už můžete vidět, jak to vypadalo ve výsledku. Ano, my už jsme to natáčeli za tmy, takže na umělém světle, takže to vypadá žlutější, než to ve skutečnosti je. A tady už to můžete vidět navlněné, bylo to navlněné jenom žehličkou a myslím si, že ten výsledek se opravdu povedl. Já jsem teda ještě měla jednu schůzku ještě později, takže jsem měla zhruba 3/4 hodiny času, tak jsem si zašla do Fragranza parfumerie podívat se na nějaký nádherný níž parfémový skvosty. Mě rozhodně nejvíc zaujala značka The House of Oud a pane bože,
tyhle vůně v ručně malovaných flakoncích z Itálie nějakým italským mistrem, takže každý kus je originál a panebože ty vůně. Tahle Almond Harmony, která voní po mandlích, je fakt jako naprosto, naprosto neskutečná. Ta se jmenuje What About Pop a voní jako sušenky, to je úplně neskutečná vůně. Potom značka Nishan a vůně Anny. Ale co mi taky sebralo dech je značka Casa Morati, snad to čtu správně, a vůně Lyra. Jestli chcete vonět jako citronový koláč, jako citronová náplň a máslovej drobenkový koláč, tak tohle je vůně, kterou 100% potřebujete. Tohle už je koutek takových těch krásných, silných arabských vůní. Na výběr ve fragrance máte opravdu nespočet níž a naprosto unikátních vůní. Doporučuji pro všechny milovníky parfémů. Děti, už jsem poslala spát, ale tady je poslední plech ořechů, co jsme společně vyrobili. A tady jsem profesionálně na linku vyskládala linecký. A ano, vím, že ho máme nerovnoměrně upečený, ale je to dělaný s dětma, s láskou. Dobré ráno, samozřejmě. Včera, když jsem šla od kadeřnice, tak začalo pršet. Samozřejmě. Já si popravdě ani nespomínám, kdy jsem šla od kadeřnice a nepršelo. Ano, to je podle mě už taková jako tradice, že vždycky, ale jakože úplně vždycky, když mám udělaný nový vlasy, tak začne pršet. Myslíte, že se mi podaří udělat ta pěšinka? Tak. Myslím si, že jo. Ale ty vlasy jsou naprosto, naprosto božský. Já vždycky, když jdu z airbornu, já mám tak krásný vlasy. Mám to teda ostříhaný poměrně dost. Dokážu takhle. Mám to ostříhaný poměrně dost. Mám asi takovýhle kus pryč. Ale myslím si, že těm vlasům to 100% prospělo. A strašně se mi líbí ta barva. Kristýna, ke který chodím, to udělala vyloženě jako freestyle. Nedělala mi melír, udělala mi v podstatě takovou jakoby baláž. A myslím si, že to vypadá suprově. Dokonce bych řekla, že to vypadá líp, než to vypadalo minule. Co na to říkáte? Mám to jako hodně blond, ale není to taková ta studená blond. Je to takový střed, aby vlastně ty vlasy nemusely jít do těch folí. Je to vlastně blond, který se dá docílit přirozeně. Je to vlastně pro mě takový ten typ blond, která se dá docílit, aniž bych teda ty vlasy nějak jako extrémně zatížila. Myslím, že to vypadá moc hezky a přirozeně. Po 14 dnech opět v myčce, protože tohle počasí, jako já se dotknu auta a mám černou ruku, to je jakoby strašný. Jediný, čeho se bojím, je, že to dneska umeju a až pojedu odpoledne pro děti, tak bude opět pršet a bude to, jako kdybych to auto nikdy neumyla. A ještě jsem chtěla říct jednu věc, jo, já tady jezdím na benzínku, kterou mám po cestě. A je tady strašně milá paní, jakože fakt strašně milá. Asi před měsícem mi založila tu jejich aplikaci a zjistila jsem, jakože se s tím fakt jako ušetří dost peněz. Třeba teďka jsem ušetřila 250 korun na celý tý nádrži, takže to mi přijde jako super. Místo 3700 jsem platila 3450 korun, takže jako super. A nevěděla bych o tom, kdyby mi to ta paní neřekla, že si tu slevu můžu vybrat a že tam je. A jako bonus mi ještě řekla, že to mám dokonce kupon na myčku a že tu myčku můžu mít jenom za 150 korun. Takže já mám dneska pocit dobře odvedené práce. A paní je moc milá, to mi fakt udělalo radost. Tak co si dáš zlato? Kulajdu. Fish and chips a palačinky. Asi kolajdu určitě nedám. S manželem jsme v pátek vyrazili do nově otevřené restaurace 420 na Staroměstském náměstí. Je to restaurace Radka Kašpárka. Já jsem si kolajdu 100% nedala, manžel si dal. Já jsem si dala paštiku jako předkrm. Pane bože, vidíte tu omáčku, jak se leskne. Byla fakt jako neskutečná.
Jako druhý chod jsme si oba dali fish and chips, což byla teda rybička s hráškovým peré, domácí hranolky a omáčka. A jako dezert si manžel dal palačinku, já palačinky moc nejím, já jsem si dala zmrzlinový pohár, ale pane bože, to byl zmrzlinový pohár s kompotem, s kardamonem, hřebíčkem, bylo to tak strašně dobrý, byl tam i perník, chutnalo to jako Vánoce, fakt povedený dezert. No a potom jsme vyrazili do pařížský, protože jsme byli u staromáku, tak jsme to tam chtěli omrknout, takže já jsem se byla podívat v Louis Vuitton, abych omrkla jejich nové kolekce. Jako nebudu vám lhát, 100% bych si vybrala, bylo tam opět krásných věcí, třeba tahle bunda nebo tyhle boty. Jako ty vypadají pěkně, ale nakonec jsem si nic neodnesla, nicméně Ježíšek dostal pár tipů, kdyby náhodou. Taky jsem si všimla, že napříč všemi obchody byly všude flitry a třpytky a bylo to opravdu jako úplně všude. A co mě vždycky nepřestane fascinovat, jsou tyhle polštářkový věci. Já to miluju, ať už je to na tom Dior balení bronzerů a pudrů, nebo na kabelkách, tak to já prostě můžu. Vepředu business, vzadu party. Potom jsme se zastavili u Gucciho, taky jsem se tam šla podívat na boty a třetí zastávka byla Prada. A opět, hodně třpitivé, hodně kamínkové, hodně flitrové. Ježíšek dostal pár tipů a pak jsme se s manželem rozdělili a já jsem vyrazila za dětmi. Tak já jsem vzala Alexe na mňamku po škole, protože Alenka je na akci s gymnastikou na bowlingu, takže aby to Ajovi nebylo líto. Tak já jsem to tady uklidila a tady jsem vytvořila prostor pro stromek, který by mi snad měli doručit dneska. Taky jsem se stavila v H&M-ku koupit nějaké věci. Potřebovala jsem tam koupit dárek jeden, ale já vám to asi nemůžu ukazovat, protože by se osoba, pro kterou ten dárek je, mohla koukat. No a já jsem teda dneska moc nevlogovala, protože my jsme ráno vstali a začali jsme uklízet právě, protože jsem to tady chtěla pořádně uklidit, než přijde stromeček. Ještě bych chtěla uklidit dneska kumbál, ale Ježíš Maria, jak mě se do toho nechce, protože v tom kumbálu je takový bordel. Já nechápu, jak to, že tam je pořád takový bordel, když mám pocit, že ten kumbál pořád uklízím. My jsme vlastně trošku poklidili, já jsem se namalovala, děti se nasnídali a šli jsme na oslavu narozenin, na kterou byla pozvaná Elenka, protože to bylo v takovém velkém dětském hracím centru. Tak jsem vzala i Alexe, kterýmu jsem teda extra zaplatila vstup, aby si tam taky mohl pohrát, protože tam samozřejmě je spousta dětí, nejenom teda ty z té oslavy, je tam více oslav a více dětí, takže to nevadilo. Strašně dobře jsem si dneska popovídala s ostatními maminkami, rodiči ze školky, bylo to hrozně fajn. A ano, teďka jsem se rozhodla natáčet vlog, protože prokrastinuju, protože se mi nechce dělat ten kumbál a musím ho udělat, takže teďka vymýšlím 1000 důvodů, proč to nejít dělat rovnou. A taky mám vyndaný těsto na čokoládový linecký, který bych chtěla udělat. A ještě bych chtěla připravit těsto na vanilkový rohlíčky, protože ty Vánoce jsou tady fakt co by dup. Takže já, protože se mi fakt nechce jít nic dělat, tak místo toho vám ukážu adventní kalendáře. To mi přijde jako skvělý plán. A ano, mám hrozný zkus, takže to vezmu rychle, protože ano, 13. A ve 13. je denní krém Ritual of Namaste Glow Radiance Anti-Aging Day Cream. 14. Opět stromeček. No tak to snad není možný. Ta exfoliační rukavice mi prostě byla souzena. Takže já tady mám další exfoliační rukavici, tentokrát krásnou červenou, ale zajímavý je, že ta ze Sephory je vlastně jako palčák a tohle je normálně jako prstová exfoliační rukavice. Tak aspoň porovnám, jestli mezi nimi jsou nějaký rozdíly, ale jak říkám, prostě osud, bylo by to souzený. Strašně jsem jí chtěla vyzkoušet, ale vždycky jsem jí zapomněla koupit a teď mám doma dvě. Já jsem teďka 10 minut hledala 15, jak by řekl manžel, musíme to reklamovat, zapomněli nám sem dát 15, ale ne, už jsem ji našla. Je tady v domečku Ritual of Karma Mild Body Scrub Paste. To zní zajímavě, takže pasta, nějaký peeling, peelingová pasta, která by ale měla být Hydra Boost, takže hydratační. A dneska je 16., takže ještě domeček číslo 16, Holiday Hospitality.
A v 16. bylo mídlo, soupár, rituál of mer, takže sladký pomeranč a cedrové dřevo vůně. A ještě rozbalíme adventní kalendář Douglas, úplně stejný případ. Já fakt nestíhám rozbalovat, jak toho mám fakt hodně a točím ty vlogmasy, tak nedělám nic jiného, než stříhám videa. Takže jdeme na to, jdeme teda tím pádem od 13. 13. je tady a ve 13. je niacinamide serum od značky. Já ani nevím, jestli má smysl, abych to četla. Já to stejně přečtu špatně. Jorgobé. Asi se to takhle nečte, ale to zní dobře, protože niacinamide je skvělá skincare ingredience. Okénko číslo 14, kde se to otevírá. Okénko číslo 14. Ano, roztrhlo se mi to, ale to nevadí. Roztrhlo se mi to ještě stále přijatelně. A tady je teda od Peter Thomas Roth Pumpkin Enzyme Mask. Já jsem si tuhle masku už kdysi koupila normálně ve velkém balení. A co si tak vzpomínám, tak mi seděla, je to enzymatická maska, je poměrně účinná a přišla mi to fakt dobrá, takže jsem strašně zvědavá, jak ji budu hodnotit teď. Ale já už jsem na pár dalších produktů od Peter Thomas Roth koukala, protože ty jeho masky jsou fakt jako fantasticky hodnocený. Spousta z nich je hodnocená jako nadstandardně dobře. Mají je v Douglasu, kdybyste se na ně chtěli podívat, nalinkuju vám je dolů, protože já popravdě mám velice dobrou zkušenost s těma maskama, měla jsem jich několik a právě jsem si říkala, že bych chtěla vyzkoušet takovou tu čistě hodně hydratační. Okénko číslo 15 a tady je od značky MCM Miniatura vůně a zajímá mě, jestli bude pánská nebo dámská, protože má takovýhle černý balení. Tak uvidíme. Tak jsem si k tomu přivonila a je to 100% pánská vůně, takže jí dám manželovi. Trošku se mi to tady vylilo. A jdeme na okénko číslo 16. Ach jo, to je tady. Ale, tady je normálně plný balení. Rtěnky Mac. Ano, to se mi opravdu krásně povedlo otevřít. Tady je normálně plný balení rtěnky MAC, je to ta Powder Kiss. A odstín Devoted to Chili. Já už teda točím na umělém světle, tak doufám, že to uvidíte, ale je to takový opravdu jako červeně paprikovej, lehce oranžový odstín. Červený, dejme tomu. Každopádně zajímavý odstín a omlouvám se políčku číslo 16 a máme rozbalené kalendáře, což znamená, že mě už teďka nezbyde nic jiného, než fakt začít něco dělat. Máme stromeček, jupí, ale nevejde se mi sem do toho místa, který jsem tady vytvořila. Budu to muset vymyslet jinak, ale je teda krásnej. Tak my už tady s Ajou vykrajujeme čokoládový linecký. Včera se mu jako nechtělo moc pomáhat, chtěl si třídit pokémony, ale dneska mě poprosila, že by se mnou chtěl péct. Takže teďka děláme čokoládový linecký. Ale Lenka vymyslela, že je nebudeme plnit marmeládou, ale že je naplníme povidlama, protože Lenka miluje povidla. Takže na to se těšíme. Že jo, děti? Ano. Mohli bychom taky půlku vyplnit povidlama a druhou půlku i nutelou bychom mohli. Ne, nutelou ne. Proč? Nutelou si necháme na palačinky. A Elenka dostala důležitou práci. My jsme včera naplnili ořechy a Elenka je teďka dává do krabiček. Zvlášť bílý a zvlášť hnědý, takže je to vlastně skoro jako Popelka. Která třídila? Co třídila Popelka, děti? Hrášek a... Čočku? Čočku. Já si nepamatuju, jak to bylo. Byl to hrášek a čočka? Jo, určitě můžeš Alence pomoct. No dobré ráno, takže nám vysvětlo sluníčko. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný zimní úkaz.
My jsme teda s dětma stávali, já jsem jim připravila snídani, namalovala jsem se, trošku jsem poklidila. Čeká mě ranní klasika, myčka, pračka, sušička, skládat prádlo, znáte to. Asi úplně všechny. Ale teda musím vám říct, že mám z toho stromečku fakt jako nesmírnou radost, že už ho konečně máme doma. Jsem to vlastně ukazovala na Instagramu, já jsem ho teda dostala v rámci spolupráce, což je jako zvláštní mít spolupráci na vánoční stromeček. Ale když mě oslovili, tak mě to vlastně přišlo jako hrozně fajn. Protože to je teda jakoby nová česká firma, jestli jsem to dobře pochopila. A oni vlastně nabízí jakoby celkem komplexní službu. Jasně, je to jakoby určitě dražší, než když si prostě pojedete koupit stromek někam před obchodní centrum, ale ona je vlastně v ceně, to, že vám to dovezou kamkoliv po Praze domů, což mě teda přijde úplně geniální, že se s tím nemusíte prostě patlat s tím stromkem, vozit to, mít bordel v autě, ne, každý má prostě dodávku, takže spousta lidí to nosí normálně i v ruce a zároveň po Vánocích vy jim napíšete nebo zavoláte a domluvíte si termín toho odvozu a oni ten stromek odvezou a slibujou vlastně normálně jako ekologickou recyklaci toho stromku a zároveň by to mělo být udržitelný, že oni vlastně vysadí nový strom, což mi přijde vlastně jako úplně bezvadný, protože to je vlastně jako opravdu komplexní balíček. Já jsem to teda taky říkala na Instagramu, řeknu to i tady pro formu, že jsem dostala pro svoje sledující slevu 15%, ale já popravdě nevím, kdy tenhle vlog vyjde a jestli už náhodou všichni touhle dobou ty stromečky nemáte. Tím pádem nevím, jestli vám ta sleva k něčemu bude, ale kdyby náhodou, pokud náhodou ještě stromek nemáte, pořizujete ho opravdu až ty poslední dny před Vánocema, tak Lucie 15 a budete mít 15% slevu vlastně z celkový ceny té objednávky, což mi přijde fajn, protože jinak ta cena je trochu vyšší, ale na druhou stranu to bylo úplně bez starostí. My jsme si domluvili termín, pán přijel, přinesl mi stromek, oni mi teda nabízeli i stojany, protože tam samozřejmě mají i stojany, ale já mám stojánek vlastní, takže to jsem řekla, že nepotřebuju. Pán otevřel krabici s mým vlastním stojánkem, stojánek rozložil, stromeček do něj usadil, sundal z něho tu síťku, popřál mi krásný svátky a odešel. Takže vlastně jako za mě naprosto geniální. A nemusela jsem s tím otravovat manžela, aby mi dovezl stromek. Pane Bože, já mám radost z toho sluníčka, vidíte, to je taková paráda. Já vím jako, že to je možná zvláštní, ale mě to vždycky úplně způsobuje stavy euforie, když vysvětne sluníčko takhle v zimě. Ano, mě opravdu stačí málo ke štěstí. Zdobení stromečku si necháme do nějakého dalšího vlogu. Já to teda asi budu dělat dnes. Já se vám přiznám, že já asi ukončím tenhle vlog a začnu novej, protože chceme zdobit stromeček, budeme péct nějaký další cukroví, budeme dělat nějaký další krásný vánoční věci. Dneska je teda neděle a začínám mít pocit, že možná ty děti budou nemocný. Snad ne, snad ne. Snad je to jenom jakože takovej ten náznak, který ale zmizí, že si s tím ta jejich imunita poradí, ale doufám, že neonemocnějí před těma Vánocema, protože prostě mám toho opět dost, mám domluvených několik věcí hned rovnou na pondělí, takže kdyby Elenka nešla do školky, tak mě to hodně překazí plány. Samozřejmě se s tím jako nedá, když tak nic dělat, ale na druhou stranu teda doufám, že prostě nemocní nebudou. Mě naštěstí dobře, já se cítím úplně skvěle, jako unavená, protože přiznám se, že jsem si s těmi vlogmasy naložila docela jako velký sousto. Ale na druhou stranu tím, jak mě to baví a jak to fakt dělám ráda. A nebudu říkat, dělám to pro vás, ne, dělám to i pro sebe. Nalejme si čistýho vína, mě to prostě baví. Kdyby mě to nebavilo, tak to nedělám, protože z toho rozhodně nemám tolik peněz jako někdo, kdo má 100 tisíc, 200 tisíc sledujících a tak podobně. Jsem fakt jako mini influencer, takže to cenové ohodnocení, který já z toho dokážu získat, je dost malý. Takže kdyby mě to nebavilo, tak opravdu denně 2 hodiny netočím a 4 hodiny, 5 hodin nestříhám. To znamená, dělám to pro sebe. Samozřejmě to dělám i pro vás, protože z vašich zpráv a komentářů vím, že se vám to líbí, že vás to baví a že to je taková vaše malá radostná chvilka, což mi dělá ohromnou radost. Ale samozřejmě i mě to baví, i mě to dělá ohromnou radost, jinak bych to v tuhle chvíli nedělala. Takže já se s váma na tomto místě rozloučím. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když mi dáte palec nahoru, když mě začnete odebírat, případně mě můžete sledovat i u mě na Instagramu. Mějte nádherný den, ať už koukáte kdykoliv. A já se na vás budu těšit velice brzy u dalšího dílu Vlogmas. Mimochodem, ještě mi řekněte,
Jak geniálně jsem to vymyslela, protože já tady nemám za stolik místa, tady mám tu skříňku křeslo a nechci, aby to tady bylo někde v prostoru a překáželo. A já jsem právě zjistila, že do téhle mezery se mi ten stromeček nevešel. Takže mě napadlo, že když ho dám na ten stůl, tak se tam vejde. Takže jsem to vymyslela takhle. A vlastně mi to přijde jako fakt pěkný, že mi nepřijde, že to je udělaný, jako že to takhle nemělo být a dala jsem strom na stůl. Přijde mi to skvělý a manžel vtipně poznamenal, že dárky můžem zašouknout bez problému pod to, když teda nějaký Ježíšek přinese.